Žvu vás hříšníci do našeho peklíčka. Peklo čertovina Uhlinská. Tudy, panstvo. No, pojďte dál, pojďte. Tak tohle to je pekelná škola. Co je tohle? Jo, vocas, prdlajs vocas, to je huňka. Čert má huňku, vocas má každej vůl vytrdla. To je Lucifer, pán pekel, ale špinká. Nesmíme ho rušit, to by bylo zlé. Lakota, to je jeden z nejtěžších hříchů. A takový jsme tady vysazeni. Tu máš, lakomče, lakomá. Se tu budeš šmažit ještě nejmít 300 let. Proto skončil jsme kle čertovina, jen špatnosti si prováděl.